chceš vidět, co se odehrálo na tomto krátkém streamu? Dvakrát mi to spadlo, který se odehrál na YouTube z mého modovaného Bedrock Minecraftu. Tak pojď, já tě v rychlosti provedu. Začal jsem tady, byl tady prales, bříz, věčně jsem umíral. Jdem na to. Tak, hop hop. Tady mám takový mostek, hrál jsem samozřejmě za kamerou a už se nám to rýsuje. Konce konečně mi rostlo i smrk. Tak, tady smrky. Zahradu jsem dneska trošku rozšířil. Bylo to těžký. Samozřejmě líheň na slepice, tady jsem ještě žádnou nedal. To bych mohl v rychlosti napravit, že třeba tady. Charcoal, to jsou slepice, které jo, ne, pojď. Takhle, to je líheň, omlouvám se. Tak, tady ta slepice snáší normálně uhlí, jo, ne charcoal, ale klasický, já to nebudu zdržovat. Tady už mám, měl jsem dva staky, jo, nějaký železo. Tady je něco jako, jak ono se to doprčí, co jmenuje? Roast Collector, takže nějaká, jde to přes hopr, teďka si nespomenu v rychlosti. A dneska, what? No jak můžete vidět, tak jsem si rozestavil domeček. Toč všecko.